Čau, hvězdičky. Mám čaj. To vám musím říct, jo. Já už normálně asi 14 dní vůbec nepiju kafe. To je zajímavý. Že já ho vlastně, že jo, pila minimálně dvě takový kafe se smetanou denně. Jako vlastně tohle bylo moje kafe se smetanou. A pak mě došla smetana a zrovna nebyla ve slevě. A ona už dřív stála 24 korun, když byla jako za plnou cenu. A já jsem ji vždycky kupovala zásobu, když byla třeba za 18 ve slevě. A teďko stojí asi 33 nebo kolik, ta kunín, protože ta je nejlepší. Prostě ta smetana ke šlehání kunín, ta 30 modrá taková. A to ostatní, to jsou prostě jaký srajdy. No a tak jsem prostě skrblik starý si ji nekoupila. A vůbec mě to jako nevadí. A pak jsem zjistila, že mě vůbec nevadí pít jako amerikáno bez ní. No a teď jsem zjistila, že mě jako vůbec nevadí, když nepiju vůbec jako kafe. Tak piju čaj každý ráno. A my máme s Jošikem oblíbený Lipton Earl Grey. Tak jsem koupila dva balíčky a normálně piju každý den jenom čaj. Vůbec jako mi to nevadí. Asi jako úplně nejsem nějak, jako že bych měla nějaký závislosti. To je dobrý zjištění. Že i třeba jako, že každý den většinou něco pijeme, ale když potom nepijeme, tak mi to taky jako nevadí. Že já kdyby jako, kdybych to neobjednala, tak za chvíli můj život bude ostrouhaný prostě úplně jako čaj. Dvakrát denně flákotu s vejcem. No mě by to asi vůbec jako nevadilo. No. Jošík potřebuje mít pořád takovou varietu. Jak se to hezky řekne česky. Jako rozmanitost, co se týká jídla. On prostě jako zase tohle. Mě to nevadí. Já můžu každý den jíst jeho hamburger. A jsem úplně spokojená. Čaj má stejné účinky jako káva. Já to nemám jako kvůli nějakým účinkům, já jsem nikdy necítila nějaký úplně jako účinky. To fakt, to jako musím říct, že já jsem jako nikdy neměla pocit, že by to mělo prostě nějaký jako dramatický účinky. A beru si make-up od Marušky. Maruško, zdravím. A mě už kolikrát napadlo, jestli mám, nemám hlásit, že jste říkala, že každý měsíc má přijít nějaký žrádlo pro Lakaluta. Jste tenkrát říkala, že jste mu ho předplatila na rok. A já nevím, jestli vám mám jako hlásit, že žádný už nikdy nepřišlo po tom prvním. Aby jako to, aby vás nebrali na hůl. Tak to tak teďko říkám. No. Přišlo první balení a od té doby už nikdy žádný. Z toho, co to bylo, Zohit nebo něco. Tak jsem si říkala, furt mě to vrtá hlavou, tak si říkám, no tak už to řeknu tý Marušce, ať to ví. Jo, protože vy jste říkala, že předplatila jsem Lakalutovi na rok papáníčko, tak aby jako jste tam nevyhodila peníze u nich. Jsem ani nevěděla, že to takhle jde udělat. Tak to jsem nahlásila, mám to z krku, nemusím nad tím už přemýšlet. Počkáme, co Maruška. Jak je tam zjebe. No a jinak, děvčata, tak včera jsem si jako odpočinula. A fakt dneska, furt mám teda jako nějaký druh rýmy, jo, takovej. Ale dneska jsem se fakticky poprvé zbudila. Jakože normálně. Jo, kdybych neměla tady ten zbytek tý rýmy, nebo co to je, tak dobrý. A já jsem si fakt včera jako zatopila v kamnech, celý den jsem si topila. Jen tak jsem si sjela jsem 6 dílů Nemocnice na kraji města, to mě asi vyléčilo, bych řekla. Tadyhle jsem chtěla dodělat tohle. Přinesla jsem si tu oboustrannou lepicí pásku, kterou jsem asi 2 měsíce vůbec nemohla za boha najít. Konečně jsem ji našla, tak jsem si včera přinesla židli, všechno jsem si sem nanosila, teď jsem ji jako rozbalila a zjistila jsem, že skončila tady, jakože tam bylo asi 30 cm. Dnes vypadáte lépe, už jste to zase vy.
Děkuji. To jsem předtím i tak blbě vypadala. Nebo jsem taková fakt vyřízená. No, ale myslím si, že mě pomohlo opravdu to hlasový ticho. Včera, že jo, jsme měli jenom krátkou koupelnu a pak jsem si fakt byla jako sama potichu. Že jo, tak povídám si s dětma, jo, to je jasný, nebo tak, ale... Jo, a dneska mám od dneska už mám od včerejška, to je zajímavá, dneska už mám od včerejška chuť na nějakou oranžádu, děvčata. Takovej zase jako rychlo make-up jsem chtěla udělat, protože ještě jako... No, myslím si, že ten včerejší hlasový klid mě fakt takhle pomohl. Na mě ta stodola těch 70 minut tam asi nějak dorazil. No a teďko bych chtěla teda udělat nějakou oranžádu, jo. Ježiště, mě připadá, jsem tak strašně dlouho nedělala žádný stíny, že ani nevím, kde nějaký mám. Počkejte. A chtěla bych začít zase nejdřív tím včerejším takovým zdravíčkem. Děkuju, Hraběnko. Je mě tak potěšilo, že taky zachraňujete myšky. To bylo kouzelná, pan Jingles. Ale mám, děvčata, obavu, že to pan Jingles jako bohužel asi nedal. Já si myslím, že on byl v šoku. Já jsem myslela, že už je mrtvá ta myška, když jsem jí jako šla sebrat, že ji jako uklidím. A pak jsem si všimla, říkám, ono tak zahybá těma pacinkama malinkýma. Já říkám, ježiš, ty jsi ještě živý sluníčko malinký. No tak jsem jí, že jo, odnesla do té garáže. A teď jsem se podívala, dejchala. Tak jsem jí odnesla do té garáže, zabalila jsem jí do trička. No a pak jsem se tam šla podívat a byla furt ve stejným jako to, tak si myslím, že už tam dneska. Že tam dneska bude taky, že to prostě nedala. Že ona byla určitě v šoku a ten šok prostě nepřežila. No. Tak to tak bývá, no, že ty zvířátka, když přežijou ten šok, tak pak už to je dobrý, jako lakalu. Že jo? Ten byl taky v šoku a doktor říkal, musíme počkat do rána, jestli ten šok přežije, jestli přežije jako šok. A já bych ráda upozornila, některý z vás totiž ticho, teplo a klid léčí. No. Dobrý den, Jirjinko. Cože jste si to sem dala? Jo, sama sebe, jo, ne, jsem se mu pojď tom podívat. To je malinkatý takhle na mě, to já se musím jako rozkliknout. A i tak je to malinkatý, ale přesto se podívám. No a teďko vidíte, to je zase ten jednolitej make-up, jo. Prostě zdravíčko sem, zdravíčko sem, zdravíčko sem. Ještě jsem si ho měla na nos trošku a ještě jsem se měla trošku na bradu. To je takový jako opálení. Ale stejně bych tam chtěla přidat ještě trošku nějaký jako oranžádičky. A teď já přemýšlím, mě připadá, že jsem tady tak dlouho nebyla, že vůbec nevím, kde nějakou oranžádičku mám. Počkejte. Tadyhle mám od Shinzy Vánoce. No, to není úplně. To bych chtěla nějakou světlejší oranžádičku. Tady od Marušky. No, možná, že tadle. Možná, že tuhle bych zkusila. Jen tak jako uvidíme. Jo, tyjo, ta je docela dobrá. Takovýhleho něco jsem měla jako na mysli. A jen tak prostě na divoko. Nechci to nějak jako hrotit. Chci jenom zase takovou rychlovku. Ale prostě lehce do oranžova. Jo. Oranžový jsou v perníčkovi. Hence perníček. V perníčku? To tady máme něco takového? Perníčko. Tak, dobrý. Vidíte? Jen tak to tam prostě jako mrsknout. A teďko ty mě napadlo, že bych přesto hodila tuhletu takovou. Čím já jsem si to dělala vždycky ty trblietky. To teda nevím. Ale tadyhle tu trblietkovou bílou. Tuhletu, to jsou Huda Beauty od Marušky naší. Maruška je děvčata tak pracovitá. Ona, my jsme zjistili, že ona umí snad všechno. Jo. To je až skoro takový nepochopitelný. Nikdy nikdo neví, s jakou věcí, kterou ještě umí, vyrukuje. Maruško, jste nějaká multifunkční žena. To nebylo úplně jako vidět, spíš jsem tam, možná tam ještě tadyhle tu zlatavku. Já jsem něco malinko takového zlatavého, jako. Malinko jenom. To je rychlo make-up, co? No, teď tam zase dám ten můj jenom... Tak, počkej, teď to musím zastrkat.
ještě se nebudu jako úplně unavovat. No ale, přes víkend, děvčata, nevím, jestli je tady Maggie. Maggie, si vám to nevadí, tak já bych dneska na tu poštu nejela. Protože jste jako jediná, což samozřejmě neznamená, že bych tam nedojela. Ale ten kód by měl platit 7 dní, by měl ještě furt v pondělí platit. A kdyby ne, no to je blbý, jak to poznáme, že? Zrovna Megipy, jo. Že oni vám ty peníze vrátí, že byste vygenerovala když tak jiný. Ale já nevím, jak to poznáme. Jestli to poznáme nějak. Asi vy to poznáte, když to tam jako zkusíte nějak napsat. Protože to, jestli by to nevadilo, tak jste moc hodná, že vám to nevadí. Protože teďko, jak už je mi líp, tak opravdu přes víkend uděláme zase jako velký výprodej. Ještě to dojedem nějak tak. Jsou tam takový nějaký jako bombičky. A pak je tam nějaký jako takový zbytek. A pak to zase udělám prostě jako, že ten zbytek, když ho někdo bude chtít si koupit, někdo, tak si ho celý koupí a když ne, tak prostě. Jo, a děvčata, kromě jinýho, jo, dneska se musíme tady připravit, protože má už přijít mráz, v noci má být, nevím, -3 a pak má být asi -6, jo, takže my musíme tady jako zazimovat vodu. Jošík už šel vylejvat ty sudy s vodou, který ještě za celou dobu svého působení na tomto území ještě stále nevylil, takže teďko samozřejmě je v panice. Venku furt leje. Furt leje prostě. U nás je opravdu už takový to, už to tady vypadá jako u koní, jako že už tady i my máme bahno, jo. Sice jenom tam jako na, v tom pidi výběhu, ale prostě máme, no. Což jako u nás je velmi vzácný a všichni koňáci, když to tak nám závidí, jako že vůbec nemáme bahno. A dneska ještě, kromě jiného, bych chtěla vyrobit jeden harness. Jeden takový, jako, jak bych to nazvala, asi poloharness, který jsem dneska zblejskla a strašně se mě to zalíbilo. Takže něco takového si myslím, že bych mohla s těma proprietama, který mám dostupný, zvládnout. Helejte si jenom takhle. Tak v neděli udělám rovnou novej a za ten první mi to vrátí. Cindy už se ptala Jošíka na tu legendu s hlavou. Ježi, Jirio, já jsem na to zapomněla. Děkuju za připomenutí. Nemusíte mi radši všechno připomenout. Já bych se na to vzpomněla, no to je čerstvý, že jo, ze včerejška. Já bych se na to asi vzpomněla, ale neptala, no. Teď mě došlo, jsem si nedala žádný pod oči, nic, žádný krém, že to mi přijdeš na takový usušený, tak si tam dám tady ten mast s vitaminem E, tam je přijde jako šikulka. Já si tam dávám vlastně co pořád, že jo, ty doby třeba. To nevadí, že už tam mám make-up, však se nic neděje. Jenom takovou čupinku, aby to pod okem vypadalo kvíšťavnatý. No, za jeden vám to vrátí. A možná, že Maggie, já si myslím, že když to tam budete zkontrolovat, no tak to už možná necháme, když tak potom na úterý, ale to už je potom jedno. Tím pádem tady ten určitě propadne a já pojedu v úterý, abych jako, když celý víkend udělám bazárek, abych v pondělí měla zase čas to prostě v klidu zabalit, protože to už si myslím, že bude víc z těch balíků minule, když oni mě už musí mít hrozně rádi, já tam třeba táhnu 15 balíků. Paní chudák. Tak a teďko, děvčata, pak tady mám takovýhle tuštičky, ty jsou taky od Marušky, který bych chtěla, aby jsme jako vyzkoušeli postupně. Jo. Katris. Jsou to takový různý barvy a pak je tady červená Sephora. Ale to není to, co dneska budeme dělat. Dneska si vyzkoušíme. Tady mám jednu takovou, to jsem někde tady vyštura a asi bych k tomu dala. Počkejte, buď tuhle, anebo Huda Beauty, ne, jak se jmenuje ta škrýma, tady. Jo, Huda Beauty od naší Shinzule. A ta nevypadá až tak oranžově, ale víte, co ještě mě napadlo, pozor.
Ještě tady máme, ne, to není ona, počkejte. Ježišmarja, kam jsem to asi dala. Já jsem si to tady totiž včera jakože zorganizovala, takže teďko tady nic nenajdu v té organizaci. Počkejte, tady mám oranžády. To bude tadle? Ne. Ještě tady mám, to byla od Monique, taková maličká ta, hledejte se mnou tady. Taková maličká a ta byla taková hezky oranžová a já si nejsem jistá. Na krucina jsem si to popletla s touhle, ale to není ona, tohle je Douglas a to je taková jako mrtvouka. No sakra, kam jsem tě dala? Tady jsou oranžády. Počkejte, není to tohle? Ne, tohle. No, ty jsi ale těhovka, ne? Proč jsi tady? Vydrž, já si s nima pohovořím takhle a ono se to vyjasní. No kde já tu mám? Tu? Ne, tady už nemám žádný. Tady taky, ta musí být tady. A já vím, že včera jsem ji právě držela v ruce a říkala jsem, jestli jsme my tě už vyzkoušeli nebo ne, tyjo, kam? No tak ono se mi někde zmizel. Od Monique, taková, takový malinký jako, že nikdy já nevím, jestli to je rtěnka nebo lesk. Čekejte, ne, tohle není určitě. Ne. No tak kruci, to chci vyzkoušet, to nenajdu. Tohle jsou růžový a červený, tady by to být nemělo. Tady to jsou takový ty top ten. Mělo by to být podle mě tady. Tady jsou právě takový lipstick, takový, že nevím, jestli to je rtěnka a nebo les. Prostě tyhle ty v tubičkách, jako. A tahle to tady není, no do prkínka, nevypadlo mi někde, no to bych mě trefil. Při úklidu. Tohle? Ne, už jsem to vyndala po druhý a není to ono. Jo, hned vedle to bylo. Tady, ona je takováhle malička, já jí dám tam mezi ty, ať to vím. A tahle je taková malička, ta meška. A proč já jí mám vlastně vzadu? Jo, protože vzadu jsou oranžády. No a myslela jsem si, že bych to vyzkoušela s touhle tuškou od té Shinzy. Co vy na to, děvčata, jdem do toho, jo? Helejte, takhle hnusnej, mokrej podzim, to ani nepamatujem, že? Josky říkal, že prý Ukrajinci si stěžují, že tam sněží. Že by tam zamrzli všichni. Jako myslím všichni ty, co furt bojujou, nemyslím jako tyhle. Kež by je ta zima odradila od těch kravin. Já nevím, jak dlouho ještě se jako tam hodlají furt s tím otravovat. A fakt už mě s tím jako serou. A ještě my, aby jsme za to platili. No halejte holky, tak ta je teda. Ta je oranžá, jak skoro ta tuška vedle ní je práka do růžová. No ta je oranžová jako. Ta je úžasná, krásná. Monika, myslím, že je od vás, takže vám za ní ještě jednou moc děkuju. A děvčata, je to... Nemám ponětí, co to je za značku, jak se to čte, nebo co to je. 619 Holiday Getaway. Co to je? Dou... Nemám ponětí, to nepřečtu. Douce nebo co? Tadyhle to oko by potřeboval víc seznam. Tak ona mrška, tak já si dám tadyhle. Tady bude i vidět a i to a tím pádem mě tam vznikl otvor na jednu. Teď jsem zmatená, tady jsou teda tělový. Já myslím, že tělový jsou vepředu. Je tohle takový dohněvé. Co jsem, jak jsem si to tady... Jo, tělový jsou jako vepředu a za nimi jsou oranžový. A co teda vy jste tady zač, prosím vás pěkně. No to jsou takový tělovo hnědý nějaký nebo co. Teď mi tady vznik teda prostor na jednu takovou. To je zajímavý, že jako já bych měla prostor na nějakou rtěnku.
No tak ho tam nechám však. Tam dám tušku od Shinzy. Bude mít spoustu prostoru. No a jsem oranžová. Včera jsme vymýšleli s Jošíkem, že mě ostříhá on. Povídal, no jo, minule jsem tě stříhal, to bylo dobrý. Ale jak jsem to dělal, já už si to nepamatuju. Já jsem říkal, to nevadí, to někde. To vymyslíme. Já říkám, prostě takhle mi dáš hrnec na hlavu a ustříhneš mi to takhle do špičky ze spoda. A bude. Tak jdeme se podívat na světlo. Mám si dát lesk? Ne, nebudu si dávat lesk. Ta tuštička tam docela vylejzá. Není tak oranžová, jak vypadá. Na to budeme asi mít tady tu od Páj. Já jí dám tu pájovskou oranžádu rovnou k té od Shinzy a budeme mít dvě oranžové tuštičky pěkně pohromadě. Je, tady je tma. No a už začínám vypadat jako já, že? Už se nám začínám, děvčata, zabarvovat. To je dobré znamení. Nedělala jsem si obočí, to na to kašlu jsem doma. Jo, a ještě si představte, co mě napadlo úžasného. Jak já jsem říkala, že si myslím, jestli jsem tam neprochladla v té šatně, tak teď já můžu dělat bazárek a všechno třeba v kuchyni. Že? Sice tam nebudu mít zrcadlo, ale to nějak nevadí, teď já si to můžu vzít do kuchyně. No to je dobrý nápad, tady budu mít na to i spoustu prostoru. Akorát nebudu moc asi běhat hned do těch krabic. No a víc prostoru a možná i lepší světlo. A nebo normálně v obýváku. Já nevím, proč mě to napadlo. Zase krásná Cindy. Co děkuji vám. A nemám čáru žádnou, nemám nic. Mám fakt jenom jako, jo, jakože zabarvený tváře do stejné barvy. To mám, Shinzo, vaši tušku. Vaše tuška, Moničina rtěnka, stíny jsou od Marušky. Tuška, prosím, pěkně vlastní. Aspoň něčím přispívám do mlejna sama. No, tak. Umyla jsem si včera hlavu. Jo, to je další, že jsem si udělala to vaše spa, dokonce jsem si natřela tělo něčím. Mě to tak nebaví. Jako ještě v létě mi to nevadí, ale v zimě já to nesnesu, jakože mě je potom zima. Já nevím, jak vám to mám vysvětlit, já mám pocit, že prostě jsem jako navlhlá, když se v zimě natřu. Jo, když třeba jsem tam, co mám kam napuštěný a je tam těch 25, tak mi to tak nevadí, jo. Ale jinak já prostě si připadám jako navlhlé zmrzla. No. A teď, když jsem si je umyla, tak mi zase nepřipadají tak dlouhý. Já nevím, asi vzadu, jestli mám vzadu nějaký delší nebo co, protože si je furt jako přilehávám a už i ten drdůlek mi jednak nedrží, protože mi padá a jednak už jako jak ho dvakrát otočím, tak už to nestačí a to jako nevadí, ale když ho chci sundat, tak se mi to tam vždycky zamotá a to nejde a už se vztekám. A jinak mi jako nepřipadají zase tak dlouhý takhle, co jsem si umyla. Že bych to takhle tady o ten kus, takhle bych to třeba ufikla. No. Jo, mám je dlouhý, Shinzo. No a ještě nemám na zadek. Jo, mám na lopatky jenom, to není žádná dílka. Co si zdovka? No jo, svině, ne, tam. A to mám pocit, že tam není, jako jo, takhle, když si to umyju. To je mrcha. Silvinko, vy taky už budete muset poslakot. Pěkně, v úterý pojedu balíkovnu, možná i zásilkovnu, to nevím. Ta balíkovna tam mě teď zaujala, že je vlastně tady blizoučko a že paní je tam fajná. No, hezký to oranžový. Od včerejška fakt jsem měla chuť na oranžádu. Tak, jdu si něco šmrdlat, jdu ještě budu jako v klídku. Možná se ozvu během dne, ale to ne, radši to nebudu slibat. Jo, když bych dělala ten harness, tak se když tak třeba ozvu. Já bych chtěla Mikado jako kuchařová. Já nevím, kde je kuchařová, ale tohle je Mikado. Akorát, že už je dlouhý. Tak se ho nechte ufiknout, ne? Co vám brání? Když vlasy máte dlouhý. Já jsem taky právě si chtěla jako dát na zimu vždycky jako takhle krátký Mikado a do jara mi to pak zase takhle doroste a do léta takhle a pak to zase na zimu vždycky ufiknu. Říkala jsem si, že prostě to je takový jednoduchý. Takhle tohle, tenhle kus bych ufikla. To by šlo, ne, děvčata. To furt to budu mít dlouhý, rousy mít budu, když mě budu chtít. No, já to zase ufiknu takhle. Jak nemáte na to koule, prostě to ufikněte, šmarja. Na co potřebujete koule, ať to doroste.
přes zimu je to pohodlnější a na jaru už budete mít zase dlouhý. Já to možná udělám, jako jsem to dělala vždycky, že jsem si udělala ten culík, takhle jsem to užudlala. A ještě mě napadlo, že bych to mohla udělat jako takhle. Užudlat to najednou. Takhle. Mně se líbí šaky, no mně taky. Já bych právě chtěla šak, jenomže tady v Čechách nikdo ani pořádně neví, že nějaký šak existuje. Já se ptala takovýho borce, kadeřníka, jestli mě ostříhá šak a on nevěděl, co to je, tak řekl, že to prostě nestříhá. Jo. Přitom jsem viděla klientku jeho ostříhanou, no má na šak, tak jenom nevěděl, co to je. Takhle to ufiknu, protože co, to furt mám dost dlouhý, když si to tady takhle zapnu. Nebo prostě jenom jako kus, no. Je to nadčasový účes. No je, no. Tohle to, co mám já, to je mikádo, akorát, že už je dlouhý. No a nebo právě jsem přemýšlela mikádo, ale takhle jako úplně takhle. Jako, jo, aby tadyhle to se mi zkrátilo a takhle. A to sama nezvládnu. No. Vy, co jste tam závislí takhle na těch dlouhých vlasech? Já bych chtěla prostě udělat jednu věc, kterou budu mít furt stejnou potom. Už mě to tady zase začíná tak jako tlačit. Tady vevnitř. To je jak když se mi tam udělá kvejím sustučuk. Tak čau. Krasavice má 17 jenom jo. No to je propad. No to je trága. No oni teď, že dneska na té poště má jenom do 11, 10, já jsem ještě v pyžamu a štrachám se tady, že jo. Protože jsem šla ještě zase ráno spát. Pořád ještě chodím ráno po krmení, v 6 hodin si jdu ještě lehnout na 2 hodiny. Ale to už tak spíš jako ani nespím, to už tak mám halucinuju si myslím. Zdají se mi teď takový pošahaný sny všelijaký o lidech třeba, který vůbec nechápu, proč se mi o nich jako zdá. Tak děvčata, držím pózu. Nějakou hezkou. Jak mám udělat hezkou pózu?